Neslyšícím vzkazuju, že se nemají za co stydět, protože jsme stejně chytří a šikovní jako ostatní. A když se vám někdo posmívá nebo se z toho jakkoliv utahuje, tak se nenechte stradit dolů. A maminkám nedoslýchavých a neslyšících dětí vzkazuju, aby děti podporovali, naučili je sebelásce a nebyly z toho smutné, protože to děti nepotřebují. A slyšícím vzkazuju, berte ohledy na ty, kteří mají sluchové postižení, protože je to pro nás těžký a fakt se snažíme. Neposmívejte se nám, protože za to nemůžeme a můžeme být kvůli tomu hodně smutní.